21. století. Dobrý večer. A je tady další díl pořadu 21. Pořadu, který vzniká ve spolupráci s časopisem 21. století. A my si zveme hosty, s kterými potom probíráme vybrané téma. To téma nakonec nevybírám já, ale je to téma časopisu 21. století. A tak, jak tentokrát tím tématem je krev, tak my se zaměříme na všechno, co se vlastně týká krve a čím je krev pro nás důležitá. Tak já bych ráda v pořadu uvítala pana doktora Roberta Pytlíka z oddělení buněčné terapie Ústavu hematologie krevní transfuze v Praze. Dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. No a za časopis 21. století vítám tady redaktora měsíčníku Pavla Polcara. Dobrý večer. No a od mikrofonu se vám hlásí Ilona Včalová. Takže přeji vám příjemný poslech. Dobře se nalaďte, doufám, že máte dobré Wi-Fi, abyste nás nestráceli v éteru. A my se pustíme do toho našeho dnešního dílu. Zaměříme se na krev, dárcovství krve, dárcovství plazmy, krevních destiček, krevní dřeně. Dozvíte se, čím se zabývá Ústav hematologie a krevní transfuze v Praze a budeme mluvit také o nemocích krve a krvetvorby a také o léčení těchto nemocí. No ale tradičně do začátku našeho vysílání tak poprosím pana redaktora, aby nám představil březnové aktuální číslo časopisu 21. století. Tak pane redaktore, co ten časopis obsahuje a jaké zajímavé články byste vyzdvihl? Tak, březnové číslo vyšlo přibližně v polovině února. V současné chvíli může nabídnout hlavní téma, o kterém se budeme dnes bavit, je právě krev. Z dalších článků můžeme jmenovat třeba například speciál, o který se postarala kolegyně Veronika Tyrková, bude pojednávat o 170 letech od narození Tomáše Garrigua Masaryka. A jako další zajímavá témata může být například lidstvo versus roztroušená skleróza, popřípadě stres, a ne dobře zvažte, kde budete večeřet. No, stres, ano, jak nás může ovlivnit stres, ten článek mě velmi zaujal, takže určitě čtenářům doporučuji. No a to téma měsíce, vy jste nazval tak poeticky karmínové pucle. Červená je barva života. Co vás vůbec, pane redaktore, inspirovalo zrovna k tomuto článku? Tak já pravidelně chodím darovat krev a nedávno, když jsem tam byl koncem loňského roku, tak jsem se tam bavil se sestřičkou o tom, že je vlastně dárců nedostatek. A tak nějak jsem si říkal, že by nebylo špatné o tom něco málo napsat. No a já vás poprosím tak zhruba v kostce, co všechno jste uvedl do toho článku? Tak je tam vlastně klasické shrnutí o krvi jako takové, rozdělení do krevních skupin, vyjmenování určitých krevních nemocí a pak jsou tam krátké články ohledně nových studií právě o tom, jak třeba změnit nedostatek té krve. Takže my se k tomu budeme tak postupně dostávat a já se teď obrátím na našeho vzácného hosta, odborníka, hematologa. Pane doktore, vy jste ten článek přečetl, zaujal vás ten článek? Ano, já jsem si přečetl to téma poctivě a myslím si, že je to hezky napsané. Myslím si, že je to napsané tak, aby to mohlo povzbudit potenciální dárce k tomu, aby šli krev darovat, protože je pravda, že krve je nedostatek a bude jí vždycky nedostatek. A doplnil byste ještě něco k tomuto tématu? Něco, co vám tam třeba chybělo? No tak pojednává to především o červených krvinkách, což je jenom jedna složka krve. Já se spíš zabývám těmi bílými krvinkami, ale tak jak to bylo koncipováno, si myslím, že je to dobře udělané a samozřejmě nemůže tam být úplně všechno. Samozřejmě, to téma je tak široké, že bychom mohli vybrat jednotlivé články a udělat vysílání v podstatě jenom k těm jednotlivým oblastem.
k těm fragmentům celého toho, řekněme, tématu, které můžeme takto rozdělit. Ale mě zaujalo, pane redaktore, vy jste v tom článku, v té části, kde jste napsal 15 zajímavostí o krvi, tak uvádíte, že krev tvoří 8% hmotnosti člověka, ano, a je tam i komentář, že v případě nouze může být jako náhražka krevní plazmy použita kokosová voda. To mě velmi zarazilo. Kde jste to našel? Tak čerpal jsem z různých knih a samozřejmě z článku na internetu a ona dohromady určité zajímavosti není úplně jednoduché. Tohle tuším bylo zraz nějakého článku na internetu. No a zeptám se pana doktora, je to tak? Já se musím přiznat, že nevím, ale každopádně jsem to ještě nezkoušel a doufám, že to nebudu muset zkoušet. Tak to nechme v té rovině, že to je taková neověřená zpráva a nebudeme ji teda zavádět do praxe. Takže my se za chvíli zaměříme na konkrétní aspekty toho tématu krev. Dotazy k tomuto tématu nám můžete zasílat e-mailem na adresu studiozavináč.radioaplaus.com. Nezapomeňte, že Aplaus píšeme s dvěma P, čili studiozavináč.radioaplaus.com. Posloucháte 21 na internetovém Rádiu Aplaus. Jedna dvacítka. 21. století. Hostem dnešního dílu pořadu 21 je pan doktor Robert Pitlík z oddělení buněčné terapie Ústavu hematologie a krevní transfuze v Praze. Zároveň s námi zde ve studiu je redaktor měsíčníku 21. století, redaktor Pavel Polcar. A my jsme se zaměřili na hematologii, protože to bylo téma měsíce časopisu 21. století. Takže to cizí slovo hematologie je vědní obor, který se zabývá studiem krve a všemi jejími složkami. Krev. Když si představíme krev, tak je to životodárná tekutina, bez které by život nebyl. Redaktor Pavel Polcar se ve svém článku zaměřil na popisy krevních skupin a podobně. A upřímně, já jsem si vybavila najednou, jak vlastně poprvé jsem byla dávat krev, když bylo po povodních a takový ten nával altruismu, jsem si říkala, musím nějakým způsobem pomoct. Takže poprvé 2002 a pak několikrát, už asi 12krát. No a mě zajímalo, ze zvědavosti jsem se obrátila i na svoje kolegy ve studiu a zajímalo mě, jestli oni se rozhodli takhle dávat krev a jakou s tím mají zkušenosti. Takže teď se podělím o zkušenosti svých kolegů. Neznám svoji krevní skupinu, už jsem si ji několikrát chtěla zjistit a vždycky, když mi brali krev, tak pak jsem na to zapomněla se na to zeptat. A nikdy jsem nedarovala, já ze zdravotních důvodů darovat nemůžu. Já znám svou krevní skupinu, já jsem z Ruska, tam povinně každý zná od dětství svou krevní skupinu, jenomže ty skupiny u nás máme jinak pojmenované, proto já vždycky mám trochu problém to pojmenovat v češtině. A je to první skupina, asi to je Ačko. Bohužel jsem nikdy krev nedarovala, protože od dětství mám neustále nějaké problémy s tou krví, takže bohužel není vyhovující kvality. Tak svoji krevní skupinu znám, je to A, a krev jsem nikdy nedarovala. Svoji krevní skupinu znám, vím to, že mám krevní skupinu B. Před nějakým časem jsem dával krev pravidelně. Vidím v tom celkem dobrý přínos, protože tento čin může pomoct i dalším lidem. Nedávala jsem krev a svoji skupinu znám, B+. Pochopitelně. Znám svou krevní skupinu, moje skupina je relativně vzácná, protože to je RBB RH pozitivní. Krev jsem dával několikrát a musím říct, že jsem přestal z jednoho prostého důvodu, protože mě přestalo bavit být jaksi takovým otrokem tam těch lidí, protože jsem se setkával na transfuzních stanicích s takovým přístupem jako, no tak když chcete, tak nám tu krev dejte, jo. Já ji nemusím nikomu vnucovat. Tak svoji krevní skupinu znám, mám B negativní, ale krev jsem nikdy nedarovala, protože si myslím, že splňuju
ty podmínky pro darování? To je dobrá otázka, protože krevní skupinu já mám, já nevím, co je ta vzácná, jestli je to ta nula. Vždycky mě to lákalo, ale já se bojím jehel, takže asi je to dobrý nápad, ale zatím jsem nedaroval, třeba tomu ještě dozraju, no. Takže spousta lidí třeba chce darovat krev, ale jsou přesvědčeni o tom, že třeba z nějakou důvodu nemůžou, nebo že se něčeho bojí a podobně. Takže to jsme slyšeli, ale pojďme to nechat. Já si myslím, že darování krve je velmi důležitá záležitost a pro ty z vás posluchače Rádia Aplaus, kteří ještě s tím nemáte zkušenost, tak já bych ráda vám vlastně zprostředkovala, jakým způsobem vlastně ty odběry probíhají, co je potřeba a tak dále. Protože umělou krev ještě nemáme, i když pan redaktor psal i o možnostech vytvoření nějaké univerzální krve. Myslíte, pane doktore, že je to nadějné do budoucnosti, že by se dala vytvořit nějaká univerzální umělá krev? Tak já si myslím, že určitě se to dá, určitě se to podaří. Až se budou červené krvinky vlastně pěstovat ve zkumavce, množit se ve zkumavce a potom nebude problémy nějakým způsobem ty krvetvorné buňky geneticky opracovat tak, aby to bylo skutečně tedy, aby to byly skutečně univerzální krvinky. Takže teď už vlastně děláme takový ten krok k tomu, co popisujete tím, že vlastně ta krev se po tom odběru rozebírá. No a na to já navážu tím vlastně, co mi řekla na transfuzní stanici právě Ústavu pro Ústavu hematologie a krevní transfuze paní doktorka Daniela Pajtašová. Paní doktorka, já bych se chtěla zeptat, když se někdo rozhodne darovat krev, co všechno by měl vědět a jsou nějaká omezení? Obecně darovat krev může každý zdravý člověk od 18 do 65 let. V podstatě žádná jiná omezení nejsou. Ale co to znamená zdraví člověk, některé léky při darování krve tolerujeme, je to třeba hormonální antikoncepce, jedno antihypertenzivum, lék na vysoký tlak, ale obecně se bylo lepší, aby ten člověk, pokud nějaké léky užívá nebo se třeba nepovažuje za úplně zdravého, nejdřív zavolal nebo napsal mail na konkrétní transfuzní stanici, kterou si vybral a tam se zeptal. Když už se rozhodne a naplánuje si, že půjde, tak jak se má připravit k tomu odběru? 12 dní před odběrem by neměl kouřit, neměl by jíst tučnější jídla a pít alkohol a přímo před odběrem ráno ta snídaně měl by se nasnídat. Někteří lidé si myslí, že by měli jít nalačno, tak to není pravda, naopak je lepší snídaně, aby se jim neudělalo tak snadno špatně případně, a zase ta snídaně by měla být opravdu už vysloveně netučná, ne žádné tučné jogurty nebo uzeniny. Týká se to i večera před tím, jak to žádná těžká už jíka. Už večer před tím by měl tu večeři mít ne tučnou, dietní a neměl by kouřit a neměl by pít alkohol. Jak potom probíhá ta samotná registrace a potom ten odběr? To může být na každé transfuzní stanici maličko jiné. U nás je to tak, že stačí, když dárce přinese občanský průkaz a kartičku pojišťovny, dodrží teda všechno, co jsme říkali, a potom u nás na evidenci je zaregistrován, udělá se mu karta, uděláme krevní obraz předem, pak se dostane k lékaři, musí si vyplnit dotazník, lékař zkontroluje dotazník, provede fyzikální vyšetření poprvé, zhodnotí krevní obraz, pak teda dárce, pokud je všechno v pořádku, odešle na sál a tam to vlastně vyšetření krve trvá krátce, to je 10 minut. Ten odběr. Pardon, odběr. Co se potom děje s tou odebranou krví? Tak plná krev už dneska nepodává pacientům, rozděluje se na jednotlivé složky, na erytrocyty, plazmu, trombocyty a ty jako transfuzní přípravky jsou podávány pacientům. Plná krev se dneska používá prakticky ve válečné medicíně už jenom. A to zpracování plné krve, zjednodušeně řečeno, nejdřív se centrifuguje, pak se na lisu rozdělí na ty jednotlivé složky a u trombocytů pak probíhá ještě jedna centrifugace a jedno zpracování na lisu. Jaká je situace ohledně dárců krve? Je jich dost? Pořád ještě potřebujeme další dárce krve, je taky další dárce kostní dřeně, do registru kostní dřeně. Zvete vaše dárce k tomu odběru nějakým způsobem, je informujete, když potřebujete akutně? Ano, posíláme SMSky nebo maily, tak jak si dárci řeknou. Na vašem internetu je i takový barometr? Ano, máme takzvaný krevní barometr, podle toho, jaké krevní skupiny potřebujeme, jaké ne tolik a jaké vysloveně, jakých máme dostatek, takže podle toho se řídí dárci, pokud jdou sami darovat krev. Takže určitě chcete pozvat? Určitě, chci pozvat další dárce, to bychom byli rádi, kdyby další přišli. Tak já vám děkuji.
Tak samozřejmě dárců není nikdy dost. Teď v současné době je trošku hysterická nálada kolem v otázce koronaviru, takže i na stránkách ústavu hematologického je, že pokud někdo cestoval do Itálie, tak bohužel musí počkat 28 dní po návratu, aby mohl darovat krev. Ale paní doktorka Pajtašová se také zmiňovala o dárcích kostní dřeně a to si velmi myslím, že se týká právě práce našeho hosta, pana doktora Roberta Pitlíka z oddělení buněčné terapie. Já bych se vás, pane doktore, chtěla zeptat, vlastně ten ústav hematologie a krevní transfuze není jenom to darování, ale má i další části. Prozradíte nám je, řeknete nám k nim něco podrobněji? Tak ústav hematologie a krevní transfuze má tři základní složky. Je to úseky, je to klinický úsek, je to úsek transfuziologický, kam patří i naše oddělení buněčné terapie a potom je to výzkumný úsek. Ten ústav hematologie začal někdy po druhé světové válce, nebo tak, jak ho známe, tak začal po druhé světové válce. Bylo to vlastně po vzoru sovětských ústavů specializovaných na všechno možné. A zabýval se skutečně nejdřív hlavně tou krevní transfuzí, protože se myslelo, že bude třetí světová válka a tak se zkoumalo, jakým způsobem tedy zajistit dostatek krve. A ty hematologická onemocnění, hlavně teda ta nádorová hematologická onemocnění, tak ta v té době se prakticky nedala léčit. Takže ten klinický úsek po nějakou dobu byl takovou popelkou, což se ovšem změnilo v 80. letech, v 70. 80. letech a potom teda zejména po listopadové revoluci, protože... No a pojďme si teď udělat krátkou přestávku a my se zaměříme na tu současnost. Tak za chviličku uslyšíte opět pana doktora Pitlíka z oddělení buněčné terapie. Jedna dvacítka. Dvacáté první století. Hematologie, krev je námětem dnešního dílu pořadu 21. A ve studiu je s námi pan doktor Robert Pitlík z oddělení buněčné terapie Ústavu hematologie a krevní transfuze. Pane doktore, to vaše oddělení buněčné terapie, kdy vlastně vzniklo? No, já jsem se v tom minulém vstupu dostal někdy k tomu roku 1989 a to bylo období, kdy se vlastně začaly léčit hematologické nádorové choroby účinněji, s lepšími výsledky a mimo jiné k tomu přispěly právě transplantace kostní dřeně, transplantace krvetvorných buněk. Takže tam někdy vzniklo oddělení buněčné terapie, jehož hlavní náplní v současné době je právě příprava krvetvorných buněk pro transplantace. Abychom to vysvětlili, tak čím se liší ty krvetvorné buňky od takových těch běžných buněk? Tak pokud mluvíme o transplantacích krvetvorných buněk, tak nás zajímají buňky, kterým se říká kmenové buňky, což jsou buňky, z kterých se může vzniknout jakákoliv krevní buňka specializovaná, to znamená červené krvinky, různé druhy bílých krvinek, krevní destičky. A důležité je, že pokud se pacientovi podává nějaká intenzivní vysokodávkovaná léčba a jeho kostní dřeň se zničí, tak je možno transplantací krvetvorných buněk buď jeho vlastních, které se předtím se sbíraly, anebo od nějakého zdravého dárce tu krvetvorbu zase obnovit. Později se zjistilo, že pokud se dává
dávají krvetvorné buňky od jiného zdravého dárce, takže mají vlastně tyto buňky svůj příznivý protinádorový účinek, působí imunologickými mechanismy, takže to je důvod, proč transplantujeme od zdravých dárců. Některé choroby téměř výhradně od zdravých dárců. A jak to probíhá? Vy vlastně musíte odebírat tu, tak řekněme si, ty kmenové buňky získáváte buď z kostní dřeně nebo z pupečníkové krve. A jak vlastně jak probíhají tyto odběry? Tak já začnu zase historicky. Nejdříve se získávaly buňky z kostní dřeně, což se odebírá z lopaty kyčelní kosti, ze zadní lopaty, kde se několika, někdy i docela hodně návrty vždycky odebraly různé porce té dřeňové krve takzvané a v té byly ty krvetvorné buňky. My dneska je umíme po přípravě určitými léky, kterým se říká růstové faktory, z té kostní dřeně vyhnat do periferního krevního řečiště a jsme schopni je tam odebrat na přístroji, kterému se říká separátor, a takže to znamená, že není potřeba žádný chirurgický zákrok, není potřeba. No to jsem se chtěla zeptat, že vlastně ano, že to dřív teda asi v tom prvopočátku bylo, že jste toho chudáka dárce, který se obětoval, nebo mě to zní teda trošku jako z laického pohledu trochu dramaticky, že vlastně se musel podrobit operaci, něco se vyřezávalo, jak se potom vlastně zpamatovával ten dárce. No tak ono se to nevyřezávalo, ono se to jenom vrtalo a neodebírala se ta pevná dřeň, ale odebírala se skutečně jenom ta takzvaná kostní krev. Ti dárci, není to tak úplně příjemná procedura. Já jsem měl několikrát, jsem si nechal jenom diagnosticky vlastně odebrat kostní dřeň, protože jsem potřeboval nějaké buňky zdravé na výzkumy, ale není to zase nic tak strašného, akorát když se té kostní krve odebralo více, tak ti pacienti, teda ti zdraví dárci potom museli dostávat třeba transfúzi. Aha. Ale neměli problém s tím se z toho vzpomínat. Takže jste popisoval, že teď už ty techniky odběru jsou jiné, čili méně, řekněme, bolestivé, méně dramatické. Jak získáváte dárce vlastně? Jak to funguje? Tak dárci jsou buď příbuzní nebo nepříbuzní. Ty příbuzné dárce získáváme z rodiny pacienta. Nejvhodnější dárce je takzvaně plně shodný sourozenec, ale umíme transplantovat dneska už i od sourozenců, kteří jsou třeba jenom z poloviny shodní s tím pacientem v takzvaných tkáňových znacích, hlavních tkáňových znacích. Takže tam oslovujeme rodinu. No a existují i registry nepříbuzných dárců, kterých je po celém světě spousta, a ten počet těch registrovaných potenciálních dárců, z nich samozřejmě většina nikdy žádné krvetvorné buňky na transplantaci nedá. Ale těch dárců je tam registrováno už ke 40 milionům. V České republice máme dva registry, jeden v Praze, druhý v Plzni, a dohromady je v nich registrováno zhruba 130 tisíc potenciálních dárců. A mluvil jste o celém světě, tak je nějaká spolupráce po světě těch registrů? Ano, určitě. Kostní dřeně. Určitě registry si vzájemně poskytují informace o svých potenciálních dárcích, a v případě, že se najde vhodný dárce v nějakém jiném registru zahraničním, tak je použitelný pro českého pacienta. Naopak, pokud český dárce je vhodný pro nějakého zahraničního pacienta, tak. A ještě se zeptám, tak jako co se posuzuje na tom, protože vlastně při odběru krve, tak jsou to ty různé krevní skupiny. Je i u té kostní dřeně nějaké podobné dělení?
Je to tam, ale je to tedy podstatně složitější, protože krevní skupiny jsou 4. Zatímco ten systém tkáňových znaků, tak tam může být velmi mnoho kombinací a jde vždycky o to, aby se pro daného pacienta našel dárce, který je co shodný v co největším počtu těch tkáňových znaků. Optimálně zcela shodný. My vždycky dostaneme polovinu těch znaků od maminky, polovinu od tatínka, takže každý sourozenec je z jedné čtvrtiny pravděpodobně zcela shodný, polovina sourozenců je napůl shodná, to také jde transplantovat, polovina je zcela neschodná. U těch nepříbuzných dárců se snažíme pokud možno úplnou shodu. No a pokud řešíte vlastně nějakou onkologickou záležitost, tak tam vlastně musíte ještě ohlídat, jestli ta samá nemoc se třeba nevyskytuje. Je v tom nějaká ta genetika, aby se to neopakovalo, nebo... Samozřejmě, my ty dárce, tak ti dárci v těch nepříbuzných registrech, tak ti jsou samozřejmě pečlivě vyšetřováni. Pokud máme podezření u rodinných dárců, že by mohla tam být nějaká genetická souvislost s onemocněním toho pacienta, tak samozřejmě to velice pečlivě vyšetříme eventuálně takového dárce, pokud bychom měli skutečně nějakou opodstatněnou pochybnost, tak ho nepoužijeme. To říká pan doktor Robert Pitlík z oddělení buněčné terapie Ústavu hematologie a krevní transfuze. Posloucháte pořad 21. internetového rádia Applaus a pořadem vás provází Ilona Včalová. Ve studiu jsou se mnou redaktor měsíčníku 21. století Pavel Polcar, redaktor Pavel Polcar, ale také náš zvláštní host, pan doktor Robert Pitlík z oddělení buněčné terapie Ústavu hematologie a krevní transfuze v Praze. A my jsme mluvili o nemocech krvetvorby a co to vlastně je za typ nemocí, kde se vzaly a jak se začaly vyvíjet. Jsou to civilizační choroby nebo tady už byly dříve, pane doktore? Tak určitě tady byly dříve. Ty hematologické choroby se dají dělit na nádorové a nenádorové. Ty nenádorové to jsou různé anémie z nedostatku železa, z nedostatku vitamínu B12 nebo nějaké vrozené poruchy, třeba tvorby hemoglobínu nebo membrány červených krvinek. Ty nádorové, tak to jsou leukémie nebo laicky řečeno rakoviny krve nebo lymfomy, rakoviny mízních uzlin. Tak my z historie víme, že například král Ladislav zvaný Pohrobek, tak si stěžoval na úmorné bolesti hlavy a křeče, měl právě před svatbou. No a 2 dny před smrtí se mu najednou na kůži objevily zduřelé boule a i údajně černé fleky. A vznikly tím různé dohady o tom, že se snad král Ladislav nakazil morem, nebo dokonce byla taková hypotéza, že ho otrávil Jiří z Poděbrad, aby se mohl stát dalším králem. Měl těsně před svatbou a k té svatbě už nedošlo. Král Ladislav nečekaně zemřel 23. listopadu 1457 a trvalo to několik staletí až do roku 1985, kdy antropolog doktor Emanuel Vlček určil jako příčinu smrti leukemii, kterou údajně trpěl král Ladislav už od narození. A tím se vlastně vysvětlily ty zduřelé boule, bolesti břicha i fleky na kůži. Je to tak správně popsáno? Poznali bychom to dnes hned? V minulosti asi těchto nemocí tolik nebylo. No tak oni to do určité míry jsou civilizační choroby. Ovšem v tom smyslu, že my už neumíráme v dětském věku na infekční onemocnění,
ani v tom dospělém věku ne, a máme větší pravděpodobnost dožít se nějakých onemocnění nádorových, včetně nádorových onemocnění krvetvorby. Některá ta nádorová onemocnění krvetvorby mají celkem stabilní výskyt v průběhu několika desítek let. U některých z nich, jako třeba u lymfomů nádoru z mízních uzlin, tak tam ten výskyt nových případů, nebo je takzvaná incidence, stoupá a nevíme přesně proč. Takže probíhá nějaký výzkum na to, jak jste říkal, že se neví proč, je v procesu nějaký výzkum, který by dokázal určit, co všechno ovlivňuje? Tak my to do určité míry víme. Víme, že třeba infekce EB virem, který způsobuje infekční mononukleózu, tak stojí zhruba za polovinou případů pacientů s Hodgkinovým lymfomem, že tam je to nádorové bujení spuštěno tímto virem. A my s tím nemůžeme nic udělat, protože tím virem je promořeno 99% populace. Samozřejmě většina z nich tento nebo nějaký jiný nádor způsobený tímto virem nedostane a prostě nedokážeme toho viru zbavit v té populaci. Ano, takže máme určité predispozice a je otázka, kde je ten spouštěč. Přesně tak. Takže teď jakým způsobem jaké jsou ty metody léčení? Tak vy jste říkal tu transplantaci, buněčnou terapii. Jaké jsou ty různé metody léčení? Tak my rozdělujeme ty léčebné metody na takzvané konvenční, kam patří chemoterapie, radioterapie, eventuálně chirurgická léčba, která se ale u těch hematologických nádorů příliš nepoužívá, a potom transplantace a imunoterapie, což jsou takové pokročilejší způsoby léčby. A jak jsem říkal, ta transplantace může být buď tak, že pacient sám sobě vlastně daruje ty krvetvorné buňky, pak dostane nějakou vysokodávkovanou terapii, která by mu jinak tu krvetvorbu zničila, a ty dříve odebrané buňky mu ji pomohou zase obnovit. Ta transplantace od zdravých dárců, tak ta i příznivě působí, vlastně imunologicky může ničit ten nádor, ale bohužel zase nedokáže rozeznat ty nádorové buňky od zdravých buněk toho pacienta, takže tam mohou vznikat komplikace, takzvaná nemoc štěpu proti hostiteli, která je poměrně nebezpečná, a takže toto používáme skutečně pouze u pacientů, kterých ten přínos převáží ta možná rizika. A dneska máme už i různé metody, třeba imunoterapie, ať už teda pomocí nějakých protilátek nebo pomocí geneticky modifikovaných imunitních buněk. Já předpokládám, že spolupracujete určitě i s lékaři a výzkumnými týmy zahraničí. Probíhá to nějak? Jsou nějaké novinky i ze zahraničí? Nebo jak si na tom vede výzkum v České republice? Já si myslím, že výzkum v České republice si na tom vede velice dobře, na tom poli imunoterapie, právě třeba ve vývoji těch geneticky modifikovaných imunitních buněk, tak celá řada týmů v České republice vyvíjí nějaký preparát. My na Ústavu hematologie a krevní transfuze už jsme takový preparát vyvinuli, tedy já jsem se na tom výzkumu nepodílel, ale máme geneticky modifikované buňky, které mohou léčit některé nádorové nemoci krvetvorby, a v současné době tedy se snažíme dát dohromady všechnu dokumentaci, abychom mohli zahájit klinickou studii. Takže je to časově náročné léčení, je taky i finančně náročné, jsou to drahé léky, které vlastně se používají, i ty techniky léčení nebo metody léčení, jak jsme na tom? Tak bez pochyby je to finančně náročné. Transplantace od zdravého dárce, tak ta stojí v součtu ze vším všudy, to znamená s léčbou možných komplikací, milion, 2 miliony korun. Ty geneticky modifikované léky, které v současné době jsou ty geneticky modifikované buňky, ono je to vlastně lék, je to léčebný přípravek moderní terapie, tak ty jsou v České republice v současné době registrovány dva od dvou lékových firem.
od Novartisu a od Gileadu a tam se ta cena té jedné léčby pohybuje kolem 10 milionů korun. My bychom, pokud ten náš preparát se ukáže bezpečný a účinný, tak bychom to dokázali dělat laciněji, tak zhruba možná 20krát laciněji. No, to zní jako velká naděje pro ty, kteří bojují s touto nemocí, která vůbec není jednoduchá. Posloucháte 21.21. století. Posloucháte 21. a dnes jsme se zaměřili na problémy krvetvorby. Tak úplně jsme to zúžili, to téma krve, teď v daném okamžiku na poruchy krvetvorby a vyhlídky na léčbu. V předchozím vstupu pan doktor Robert Pitlík z oddělení buněčné terapie mluvil o nových možnostech, nových lécích. Také mluvil o tom, že zahraniční preparáty jsou velmi drahé a v článku, který napsal pan redaktor Pavel Polcar, který je tu s námi ve studiu, pan redaktor píše něco o systému transkortikálních cév. Jak jste to tam napsal, pane redaktore? Je to vlastně pojmenované nová síť krevních cév v kostech. Je to nová studie, tuším, že to byla z konce loňského roku, takže ještě úplně mnoho informací k tomu nebylo. Podle všeho by to mělo lékařům pomoci urychlit přenos určitých látek v krvi tím, že by je vlastně by nepíchali nebo nehledali složitě žíly, ale vlastně by je aplikovali přímo do kostní dřeně. No a mě napadá, může tento nový objev, pane doktore, být nějakým způsobem ku prospěchu při léčbě těch nemocí krve? No, tak, nebo to je úplně něco jiného? Tak jak říká pan redaktor, tak je to úplně nová věc. Asi nikdo nemůže v tuto chvíli říct, jaké to bude mít aplikace. Já se domnívám, že to bude ale sloužit spíš v oblasti hojení kostí, to znamená ortopedům, kteří budou moci na tom stavět nějaké nové způsoby, jak urychlit kostní hojení po komplikovaných zlomeninách nebo po operačních zákrocích. Já se ještě vrátím k tomu, co jsme mluvili předtím, že jsme se zmiňovali hlavně o tom odběru kostní dřeně, ale my jsme se nějak vůbec nezmínili o pupečníkové krvi. Jeden čas tady byl obrovský boom, teď to odeznělo. Je ta pupečníková krev nějakým způsobem také zdrojem těch kmenových buněk? Ano, my máme při Ústavu hematologie a krevní transfuze banku pupečníkové krve, která je odebírána vlastně z placenty po porodu. Tím pupečníkem se ta placentární krev vymačká a potom se zpracuje podobně jako z buňky kostní dřeně nebo buňky z periferní krve. Když vás přeruším, na rozdíl od té kostní dřeně je odběr pupečníkové krve vlastně zužitkováním takového jakoby odpadu. Ano, přesně tak. To je vlastně využití něčeho, co by jinak byl odpad. Tak má to nějakou budoucnost, nebo tudy cesta, nebo je to taková slepá ulička ve výzkumu? Já si nemyslím, že by to byla úplně slepá ulička. Ono se to používalo, nebo ten boom byl na začátku století a šlo tam o to, že ta myšlenka byla taková, že pokud budeme mít dostatečné množství těch jednotek pupečníkové krve správně vyšetřených, takže budou moci posloužit k transplantacím a na rozdíl od dárců, které je nejdřív potřeba vyhledat, potom je potřeba je odebrat a podobně. Takže ty pupečníkové jednotky budou vlastně k dispozici okamžitě. Ono se ukázalo, že někde to má význam,
někde to má význam menší, ale my máme v současné době, nebo udělali jsme zhruba 4200 jednotek, které jsme nabízeli prostřednictvím registru dárců kostní dřeně a za posledních 24 let a z těch víc jak 4000 jednotek se jich k transplantaci použilo zhruba 80. Takže z tohohle je vidět, že ta výtěžnost tohoto postupu není zase tak úplně senzační. Tak pojďme dalším směrem. Na straně 90 se v časopise 21. století v tom březnovém vydání píše o nanodiamantech a jejich využití k léčbě rakoviny. Je ta nanotechnologie, která dnes je taková moderní, je to na pořadu dne, pokud jde o problémy poruchy krvetvorby? Jaké jsou vyhlídky v této oblasti? Tak já se musím přiznat, že o tomto nemám vůbec žádné znalosti. Tak asi zatím ne, asi zatím ne. Takže to je ještě do budoucnosti. Tak a je možné těm chorobám krvetvorby nějakým způsobem předcházet? Velkému množství ne. Ne. A ještě další tady v článku, který napsal pan redaktor, krevní test odhalí počínající melanom. Jaké jsou ty testy vlastně, jak záhy je možné objevit problém s tou krvetvorbou? No tak my neděláme, asi nikdy nebudeme dělat nějaké genetické testy zaměřené na celé spektrum onemocnění a říkat, kdo kdy dostane na základě toho testu jakou chorobu. Tam jde o to, někdy je lepší nevědět. No, o to nejde, ale tam jde třeba o to, jak pan redaktor píše, že zhruba 16% falešně pozitivních výsledků může znamenat u populací v nízkém riziku, že vlastně budeme mít těch falešně pozitivních záchytů více než těch skutečně pozitivních. To znamená, že každého toho falešně pozitivního pacienta budeme zdlouhavě vyšetřovat, jestli teda někde něco nemá. Takže tyto metody určitě budou do budoucna skvělé, ale budou se muset používat v přesných indikacích, skutečně u vysoce rizikových pacientů a cíleně, to znamená ne na globálně na jakoukoliv chorobu, ale cíleně na konkrétní chorobu, která nás zajímá. Já si myslím, že i z toho psychosomatického hlediska by to bylo dost náročné, protože vystrašit určitou skupinu lidí, kdy pak jim řeknete, že vlastně o nic nejde, ale každý už bude nastavený jako a možná. Není i to psychické, psychologické hledisko důležité vzít na něj ohled, protože i ta psychosomatika v tom vývoji hraje určitou roli? Tak to je určitě pravda, to je ten rozpor mezi tím vědět to, co možná mít co možná nejčasnější záchyt toho onemocnění a zase se vyhnout právě těm falešně pozitivním záchytům nebo prostě nějakým předpovědím. A potom, co je potřeba mít na mysli, jestliže se píše, že nějaký test může 5 let dopředu odhalit riziko nějakého nádorového onemocnění, tak my musíme brát do úvahy i to časové hledisko a na rozdíl tedy od většiny těch hematologických nádorů, řadě jiných nádorů se dá to riziko zredukovat životosprávou, stravou, nekouřením a podobně. Takže vlastně tady bychom se zabývali něčím, co sice nastat může, ale pokud včas zasáhneme na úrovni životosprávy, tak nastat nemusí. Tak posloucháte 21. internetového Rádia Applaus. Jedna dvacítka. 21. století.
Posloucháte 21. díl pořadu, který je věnovaný krvi, a my jsme se zaměřili na nemoce krvetvorby a řešili jsme, jak se toto léčí. Mám tady dotaz od posluchačky Terezy. Jak se projevuje anémie a jak vlastně může ovlivnit kvalitu života? Pane doktore. Tak já bych začal tou druhou otázkou. Kvalitu života ovlivnit samozřejmě může, a to právě těmi svými příznaky, protože ti pacienti jsou unavení, slabí, nevýkonní, mohou mít bušení srdce, špatně se jim dýchá, bolesti hlavy, pískání v uších, což samozřejmě není nic příjemného. Ale těch příčin té anémie může být hodně. A některé z nich, vlastně když se to vezme na pacienty, tak většina z nich je léčitelná. Takže to je dobrá zpráva. Další otázka od stejné posluchačky. Čím může být způsobená zvýšená krvácivost u této slečny, když testy ukazují, že srážlivost krve je v pořádku? Souvisí to spolu? Nebo my vlastně asi odpovědi na tento dotaz byste potřeboval vědět víc informací. To bych asi potřeboval vědět trošku ale víc, obecně, jak moc je to zvýšená krvácivost, kde se projevuje a podobně. Takže nemusí být nějaká přímá souvislost v tomhle. Když srážlivost krve je v pořádku, ale pokud srážlivost krve, pokud by skutečně všechny testy byly naprosto v pořádku, tak většinou je to nějaká vrozená predispozice cévní stěny, krvácení z nosu stěny, nebo menstruační krvácení. Tak tam u toho krvácení z nosu, tak tam mohou být nějaké cévní pleteně v nose, které jsou rozšířené, které se dají nějakým způsobem ošetřit. Toho gynekologického krvácení, tam často tam to může být nějaká hormonální disbalance. Tak pojďme se posunout dál k závěru našeho tématu. Jaká je budoucnost v léčení chorob krve? Mluvili jsme tady o možnosti vytvořit nějakou univerzální umělou krev. Tak v jakém jsme stádiu, pane doktore? Tak já si myslím, že vytváření univerzální krve není to, co nás v současné době trápí nejvíc. V současné době nás trápí nejvíc ta nádorová onemocnění krvetvorby. Je možno se ale na to dívat optimisticky, protože nikdy dosud v historii nebylo tolik léčebných možností, jaké jsou dneska. Ty léčebné možnosti samozřejmě jsou drahé, ale já jsem ve zdravotnictví už skoro 30 let a skoro 30 let nám pořád někdo prorokuje, že to zdravotnictví je moc drahé a že to nevydrží. A zatím to ještě vydrželo. A pořád to vydrželo. Nicméně k tomu, abyste mohli vytvářet ty nové léky, tak potřebujete krev. Potřebuje tu krevní kostní dřeň. To znamená, že my se bez dárců neobejdeme. Je to tak? Bez dárců se samozřejmě neobejdeme, ale to není tak úplně hematologie, to jsou použití krve v chirurgii, v úrazové medicíně a podobně. Takže, ale řekněme, že jsme se vrátili zase symbolicky na ty odběry krve, tím jsme jakoby uzavřeli to naše téma a tím vlastně chceme vyzvat naše posluchače, aby se zajímali o tuto záležitost a aby se stali těmi dárci, protože určitě mohou někomu pomoci. Vyslal byste takový signál také, pane doktore, jako pozvánku k vám na hematologickou stanici? Určitě, ať potenciální dárci přijdou a ať přemýšlí i o tom, jestli se nezařadit do nepříbuzenského dárcovství kostní dřeně. Jsou dva české registry k nalezení na webových stránkách www.kostnydreň.cz anebo www.darujziživot.cz.
Tak a tím jsme uzavřeli téma hematologie a krve a krevních nemocí krvetvorby. Určitě bychom mohli pokračovat dál, možná, že se v některém dílu 21. k tomuto tématu vrátíme. Ale já se teď obrátím na pana redaktora Pavla Polcara. Tak co nás čeká v dalším, teď už v dubnovém čísle? Na co se můžeme těšit a jaké bude příští téma měsíce? Tak, dubnové číslo vychází už tento měsíc, 18. března, a těšit se můžete jako klasicky na celou plejádu zajímavých článků. Začneme hlavním tématem, které tentokrát bude mít na starosti kolegyně Dagmar Garciová, a půjde o ty nejzajímavější astronomické úkazy letošního roku. Potom můžeme jmenovat třeba speciál, který bude pojednávat o 80 letech od katyňského masakru. Stále rubriky u nás najdete a například z článku jmenujeme třeba dejme tomu syndrom vlastního pivovaru, nebo že se v Praze chystá otevření takzvaného kosmického srdce Evropy a podobně. Takže určitě máme se na co těšit. Já bych tímto teď chtěla poděkovat hostům pořadu a tím byl pan doktor Robert Pitlík z oddělení buněčné terapie Ústavu hematologie a krevní transfuze v Praze. Děkuji vám, pane doktore, za váš čas a za váš zájem o to přispět posluchačům, rozšířit jejich znalosti. Děkuji vám. Já děkuji za pozvání a nashledanou. No a také děkuji redaktoru Pavlu Polcarovi z časopisu 21. století. Děkujeme. Já taky děkuji. A děkujeme vám, posluchačům Rádia Aplaus. Vy nás můžete slyšet vždy ve čtvrtek nebo v sobotu, a to od 21 hodin, no také 21. No a já se s vámi loučím. Těším se s vámi znova naslyšenou u dalšího pořadu 21. internetového rádia Aplaus, vaše Ilona Včalová. Jedna dvacítka. 21. století.